Tak dobrý den, vítám vás u dnešního videa. Mé jméno je Vasilij Pugačevský a jsem vývojářem systému pro inteligentní správu e-mailové schránky s pomocí umělé inteligence. Tento systém je univerzální a lze jej aplikovat na jakoukoliv e-mailovou schránku. Nejvíce se však osvědčil u politických stran, kde je kladen důraz na rychlost a přesnost odpovědí. Systém má dvě části. První je automatická tvorba draftů, konceptů neboli odpovědí. Budeme si to ukazovat na smyšlených situacích kvůli bezpečnosti dat. Jak můžete vidět tady vpravo, tak systém vypadá takto. A já jsem si připravil smyšlený e-mail, na který se zkusíme odpovědět. Píšu jako mladý otec s manželkou, který řeší bydlení v Praze. Nadefinoval jsem, že jsme vybrali ten e-mail a systém spustíme. Tak, systém úspěšně doběhl a my se podíváme na výsledek, co nám vytvořil. Tady vidíme odpověď, velmi přehlednou. Samozřejmě vše jde upravovat. Tady vidíme vlastně, na co jsme odpovídali. Můžeme měnit obrázek, oslovení a tak dále. Video si můžete pozastavit a odpověď přečíst. Systém je nastaven na takový neutrální a spíše pozitivní tón. Do systému lze nahrát velmi podrobně názory člověka, od koho vlastně odpovídá systém, taky například politický program a další spoustu informací, aby systém odpovídal opravdu přesně. Tak to by byla první část a přesuneme se ke druhé části systému, což je automatické třídění e-mailu do složek podle určitých kategorií, které lze nadefinovat. Podíváme se do e-mailu, máme vlastně tady složky, které jsem vytvořil, které se mi osvědčily spíše pro moje používání, což jsou registrace, notifikace a ostatní. Tak a máme tady takhle vymyšlený e-mail pro náš případ a zkusíme si ho vlastně rozstřídit. Už jsem tam nadefinoval vše potřebné a systém spustíme. Tak, systém doběhl a my se můžeme podívat. Takže podle systému tak je to... tak se jedná o registraci, tak se podíváme, jestli opravdu tam máme v registraci. Chviličku to potrvá a opravdu můžeme vidět, že se e-mail zařadil do registrací. Tak, ještě tady máme takovýto e-mail, který si zkusíme rozstřídit. Už jsem vše nadefinoval, systém spustíme, počkáme, až doběhne. Systém doběhl, podíváme se, tak vypadá to na notifikaci. A ano, jak můžeme vidět, jedná se vlastně o notifikaci. Tak chtěl bych ještě zmínit, že tyto jednotlivé systémy mohou běžet nezávisle na sobě, ale přece jenom osvědčilo se, když běží najednou. Což vlastně umožní zvýšit efektivitu práce s e-mailovou schránkou. Každý z těchto systémů jde upravovat podle potřeb zákazníka. Taky bych chtěl zmínit, že cílem toho systému není nahradit lidský faktor, ale spíše zbavit vás tím rutinní administrativy. Pokud i do své e-mailové schránky chcete vnést standard této efektivity a zajistit čistý inbox, tak mě prosím kontaktujte a rád s vámi proberu konkrétní řešení pro vás. A moc vám děkuji za zhlédnutí tohoto videa. Děkuji za váš čas a těším se na případnou spolupráci.